papají. Chlebík a rohlík tvrdý. Gagaga. Kozy? To umím. Co? Můžeme se podívat na kozy? Myši. Tady máš ještě jeden poslední, co by zvládli třeba. Jenom úplně na konec prstíku. A Váška to bude chtít. Dobře, každý to bude chtít. Jako já to nedám. No. Už to nemáme, to už je pro ptáky, to jsou takové úplně drobky. Ne, dobře. No, tak zkuste jim to dát, no, já nevím, jak se jim to povede. Zkuste. Dej taky vystelí. Kuk. Nějakej ustrašenej. Neboj. Hoďte, k tomu velkým budejte.